Děvčata ráda nosí šperky. No a u Mercedesu si řekli, proč by nemohlo mít i auto. Nové kupé třídy S bude mít křišťály Swarovsky přímo tady ve světle. Za ozdobu si samozřejmě musíte připlatit, ale jde to. Stejně jako jde udělat velké limuzíny pohledné kupé. Mnozí zájemci o tento vůz si tak určitě rádi připlatí i za podvozek Magic Ride Control, který pomocí kamer sleduje vozovku před vámi a dokáže podle toho dopředu naprogramovat tlumiče, abyste se v novém Mercedesu cítili maximálně pohodlně. No a příjemné atmosféře uvnitř vozu může pomoci i nastavení barvy osvětlení.